Kapitola 8, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co budeme počítat? Aha, opět rozklady, ale tentokrát víc způsobů. Na víc způsobů rozložit číslo 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 8 rozložím na 4 a ještě 4. 4 a 4 rovná se 8. Proto takto mohu osmičku rozložit. Vemu si jinou pastelku. Jak mohu dál rozložit 8? Na 3, tak tomu tady. 3 a 5. Ještě mohu rozložit na 1 a 3, 6, 7. Ono těch způsobuje více. Tady se mě ptá učebnice jenom na 3. Takže podobným způsobem můžete rozkládat 7, 6, 5, 4. Dejte se do práce.